Každý z nás si představuje první rande zhruba stejně. Přejete si duchaplného partnera, se kterým si budete rozumět a z něhož se možná jednou vyklube ten pravý. Ovšem, my děvčata víme, že tak to většinou není. Proto otevíráme restauraci, kde vás z nevydařeného rande okamžitě zachráníme. Všechny jsme to zažili. První dojmy jsou skvělé, váš protějšek je galantní, vtipný a střídně sebevědomý. Ale mnohdy se věci mají úplně jinak, než se původně zdálo. Ročník 1999. Jenom vidíš, to je zrovna můj ročník. Tak musím říct, že v tom roce se urodily samý sladký věci. Yeah. Mimochodem, přidal jsem si tvoji mamku na Instagram. Má fakt dobrý kozy. Restaurace Velký útěk je určena pro dívky na prvním rande, jakmile zjistí, že jejich protějšek je totální debil. A jak to funguje? Poté, co jste řekli, že si odskočíte, zavede vás náš personál k tajnému evakuačnímu tunelu, kterým uprchnete z restaurace, aniž by vás váš protějšek zpozoroval. Bude-li se na vás váš protějšek ptát, náš ochotný personál samozřejmě popře vaši existenci. Bojíte se, že vás prozradí někdo z ostatních hostů? Žádný strach, jsou to najetí herci. Promiňte, neviděli jste takovou slečnu? Ne, neviděli. Vy jste asi trošku nemocnej. Pozoruju vás už dlouho. Přijdete sám, mluvíte si sám pro sebe a ještě si hrajete, že je to s vámi nějaká slečna. Dělá se mi z vás špatně. To je fakt na doktora tohleto. Ale vždyť tam má kabelku. Vy jste s tím přišel vy, sakra. Služby našeho personálu můžete využít opakovaně. Dobře víme, že schůze, které se nevydaří, může být opravdu hodně. Máte vybráno? Jo, já si dám ten kokanistej grande a středně propečený tenňák a hranolky a tatarko, prosím. A co pro vás? A já si dám biozahradní salát s tofu a s bazalkou. A nějaký dressing k tomu? Ne, já jsem jeden před 18 dny a není mi z toho úplně ještě dobře. Méně, já si jenom odskočím. Našich služeb můžete využít kdykoliv během vaší večeře. U vstupu do tajného tunelu navíc obdrží každá prchající slečna speciální převlek. To je čistě pro případ, že by si vaše známost chtěla hrát na kolomba. V restauraci Velký útěk můžete utéct úplně od všeho. Od nevyžádaných dotyků. Od pseudofilozofických úvah. Vždycky jsem si říkal, jestli juxtapozice lidského bytí není jenom metafyzickou zástěrkou pro jinou verzi sociální reality. Co myslíš? A nebo prostě od naprostých obskurností. Tak počkat. Tento pátek masa rozhodně nemá 150 gramů. Tak to neřešte dobrý. Ale vyzkoušíme to. Podrž. Pravda. To je v pohodě. Já jsem to říkal. Lichváři jedni! Lichváři! Zarezervujte si místo v restauraci ještě dnes. A stanete-li se naším třetím volajícím, obdržíte odvoz luxusním vozem hned po vašem útěku. A v něm bude váš vysněný nápadník. Ale už vám negarantujeme, že nám vaši předchozí nápadníci nezaplatili víc než vy. Ahoj, tak tě tady vítám. Ahoj. A nejenom já. Jedem, šéfe! Restaurace Velký útěk. Zdrhej radši hned!